Tomáši, před reprezentační pauzou vás čeká ještě jedno domácí utkání, v něm vyzvete silný Třinec. Jaké to utkání podle tebe bude? Samozrejme ťažké, tak Třinec má veľkú kvalitu, je to vidieť aj v tabulke samozrejme, takže myslím si, že je určite ťažký zápas. Utkání, které ty si hrál proti ním, se odehrálo v Třinci, to jste vyhráli. Ukázalo vám něco třeba kudy na ně je cesta? No tak v tom zápase sme videli, že proste naozaj každý je poraziteľný, my sme naozaj vtedy boli v takej situácii, že nám to moc nešlo a tam sme sa trochu chytili. Takže hrali sme dosť tímovo, bojovali sme a myslím, že to je cesta proti takýmto súperom. Každý je porazitelný, to jste ukázali i v minulém kole doma proti Liberci. Vylil vám tady ten zápas, tady ta výhra, novou sílu do žil? Dúfam, že hej, ako takéto zápasy naozaj dokážu pomôcť a Liberec v momentálnej forme hrá ozaj dobre, takže tak nás to dosť nabudilo, si myslím, toto víťazstvo. Co se změnilo, nebo v čem jste se zlepšili třeba v porovnání se zápasem na Spartě, které tolik nevyšlo? No, tak myslím si, že sme viac strelali na bránu a aj nám tam popadali tie góly, takže niekedy, keď streláme, nepadá to, ale teraz to bolo naopak. Tebe po zápase v Chomutově čekají milé reprezentační povinnosti, jak se na ně už těšíš? Veľmi sa na ne teším, naozaj ľúbim to obdobie reprezentačnej pauzy, že sa môžem dostaviť do slovenského nároďáka, takže naozaj sa teším. Tomáši, a závěrem pojďme pozvat plzeňské fanoušky, aby vás přišli podpořit. No tak naozaj boli by sme veľmi radi, keby nám všetci fanúškovia prišli trošku pomôcť na ten zápas a podporili nás, takže určite nám to pomôže. V Třinci ty si střelil Třinci branku, přidáš další? Na to bychom je mohli pozvat. No, tak vás všetkých pozývam na moju branku. Super, těšíme se, hodně štěstí. Ďakujem pekne.